Ne, datadisky jsou tam i mise z konzolových verzí, co nebyly ani u PC. No výborně, ale to, tomu říkám remaster. Za relativně jako hezkou cenu, 20 euro, to není moc a není to málo. Není to cena tak příliš vysoká, že si říkáte, že vás chtějí odrbat, vzhledem tomu, že to je od EA. Ale je to starý logo EA, tak je to starý EA, tak to ještě asi dobrý EA. A není to cena tak nízká, že si říkáte, že těm vývojářům kradete chleba od huby, ale... Oni vám k tomu ještě přidali nějaký editor, je tady klasický Command & Conquer, je tady Red Alert, jsou tady nějaký teda ty mise, datadisky, jaký ty nesmysly, editor map, je tady galerie, tady jsou nějaký ty odemknutý videjka jednotlivý, můžete pouštět, to je mimochodem pro ty mladší ročníky, jedná se o hru, která ty cutscenes, které jsou mezi misema, neměla dělaný, jak který teda, některýho, některý ne, pomocí jako počítačové grafiky, ale hráli skuteční herci. Ano? Vystupují tam skuteční lidi a je to hodně cringe, ale dá se to přežít. Jako u každý RTSky, u každý strategie real-timeový, tak tohle pojede hodně na takový ten jako brutální try hard ve stylu APM a rychle naťukat a mám jednotky a poslat to a mapa My si zahrajeme kampaň. The Security Commission remains in closed session tonight following NOD terrorist actions in Slovenia. At least your mother tipped well. Ta byla slušná. Okay. Arabský bopros, od? V jakém roce to bylo vydaný? 93. Známe vybrat, za koho budeme hrát. A nějakou obtížnost budeme hrát, tak necháme normál a dáme si GDA. Shepard. Všichni vojáci v počítačových hrách se jmenují Shepard. Mimochodem, přidali sem jednu skvělou funkci. Úplně... Přestaň mi utočit na moje... Přidali sem jednu skvělou funkci, nebo dvě. Jednak zoom. Super. A jednak úplně boží věc, mezerník. Hele, jako tohle je geniální. To by měli mít všechny remástry. Mezerník. 4K textury by to měly být podle všeho teda. Kolik jsem jich dal vytrénovat? Hodně asi. Zapte ho. Šmejda teroristickýho. Dobrý, tak to byl Command & Conquer. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali. Mám 100% úspěšnost a jsem neporažen v téhle hře. Takže co si zahrám teďka? Tak, tohle je skvělý. Takže si můžeme vybrat, kde budeme bojovat. Cože mám dělat? Něco mám dělat. Tady zabít tyhle sty. Oh. Akorát co mě teda jako, že když dáváte víc příkazů najednou, tak oni... mám moc rychlý APM, jsem moc profesionální. Zapte ho! Co mě vytáčí je, že máte pohyb sem a už tady se nemůžete, protože tam už je hitbox toho, ty další jednotky. Že dost často dělám to, že si prostě překliknu a označím si místo pohybu jednotku. Je to zupa. What? No inženýři. On chtěl dělat jenom kliky, abyste ho zavraždili. Base trade. Budeme tradeovat základny. Nepřetržitý tok. Hej, on ho přijel. Ty na pohyb držíš levý alt, ty vole, to bych musel být chobotnice, abych tady vole, se dostal na levý alt, jako, to fakt. Inženýry nepotřebujeme.
Když můžeme ty budovy zničit, k čemu jsou nám inženýři? Mission accomplished. Somewhere in this section is a Nod base. It's protected against airstrikes. Někde tady. Někde zhruba tady. Dělejte granáty. Ne, moje Humvee. Building. Unit ready. Building. Taková skvadra. Uí! Musíme kajtovat. Akorát jsem měl kajtovat na druhou stranu. Ne, ten zraněný ne! Není, to útočím sám, vole. Tady myslím, že dohodíme tady. Ty granáty jsou strašně OP. Jeez. Wait. Je v pohodě, it's fine. Hele, určitě nemají víc elektráren, tak tím pádem je odříznu. Už nemůžou nic vyrábět, tak nic. Jesus. Dalej! Další! Jdeme vpřed, mají tady pár hezkých cílů. Výborný ty granáty. Budeme hrát chvilku old school. Jo, oni nás obvinili z masakru těch obyvatel. Což bylo fake news teda, fake news. To jsem byl v sobotu já tohle. Jak vypadl internet. Takže poškozená základna máme ji najít a obnovit operační stav. Jdeme. S těma granátama jsou výborný. Oni mají ty plamenomečíky mimochodem ještě. To je docela jako hnus. On mě tady zablokoval vlastní harvest. Takže replay? Dobrá, no. Jdem. To opravíme aspoň tohle. Hele, tebe dáme sem, ty tady budeš hlídat. Jakože pro případ, kdyby na nás zautočili. Tak půjdeme na průzkum tady, co se tady nachází. A peníze nějaký máme, tak stavte dál asi. Trošku jenom, aby se neřeklo. Tady naházejte rychle, výborně. Asi by stálo možná za tomu zničit nějakého toho harvestra, co? Když se tady, hele. Využijeme my nějak toho, ty inženýry, pěchota vpřed, vás můžeme vytrénovat. Nechtěl jsem ničit toho harvestera, asi jo, co? Oni mají těch tanků nějak hodně. Okej. Okay. Jo, to byla moje pěchota, okej. Okay. Tak znova. No, možná, že jsi nesledoval poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. Trošku. Unit ready. A my uděláme protiútok protiútoku. Řekl bych, že velmi úspěšný útok. Tak, další. Tak, naše nejcennější jednotka teda, doslova, za 500. Jednotka číslo 1 a 2 zaměstná tyhle dvě věže a inženýr zapadne tady do té budovy a pak to prodáme. Jednoduchý plán. Očekávám hladké provedení. Předpokládané ztráty. Ano. Ne, fuck. 1, 2, 3, 3 hodem, 3. 1, útočit.
prosím, proběhni! Proběhni! Aaaa, banzaj! Yes! A zatím to nebudu prodávat. Schovej si za strom. Třeba na tebe nepřijdou. No tak jo. Přijde mi, že mi ta mise trvá nějak moc dlouho asi, co? Hej, what? Huh. Okay. Jedna vpřed, dva vpřed, jedna vpřed, dva vpřed, tři vpřed. Tohle zaber. Člověk to musí fakt tady dobít do poslední jednotky, tu minulou misi mi tady někde se schovával nepřátelský raketomečík, já jsem ho hledal. Zapte civilistu. Můžeme jít sem? To takové malé, musíme jít sem. Point of conflict, Ostrava. Rock and roll. Okay. You got it. Wow. Tak, tyhle, proč to nemám každou misi takovou jednotku? Tak v Sudden Strike, tyjo. Dohrajeme s tou jednotkou celou misi. Čivogo. To je... C4. What? Okay, jdi to tam. Polož to. Čivogo. Počkej, tak tu uděláme i tohle, ne? Musíme udělat tohle. A uděláme to. Lepší než to půl hodiny ničit s vojčinnýma vojákama. A tahle jednotka není dostupná normálně třeba ve skirmishi nebo něčem, jo? To mám tam mít, nebo? Jo, Ostrava. V 90. letech. To bylo jiný město, no. Jo, proto se to jmenuje Stodolní. Jo. To není asi dobrý nápad, co? To není dobrý nápad. Tam nemůžu jít. Ne. Oh, fuck. Zarvali cipé a přijeli mě buginou. Jo, označím rovnou asi na jedničku, aby to bylo snazší. Tak, tady půjdeme opatrně kolem po cestě po Stodolní. Tady vyjede další bugina, ne? Určitě. Ty vole, ne! What? A oni možná jenom projíždějí? Vole, to vezmeme normálně, hele, to bude... Počkej, a... To jsou vlastně protiletecky. Jsou všude? Lag. Tak si to zopakujeme. Tady vyjede další, ne? Ne. Dvě rovnou, proč ne? Třeba tři, hele. What? A cože mám dělat? Wait, to není fair. Ne. Tak, máme infiltrovat základnu nodů, jako. Jak infiltruju základnu nodů? Evidentně máme jít asi sem. Do budov se taky schovat nemůžu. Jakmile nás někdo zahlídne, tak po nás střílí hnedka. Se dá obejít, co? Možná tady to máme vzít. Nahoře je stejně ta protiletecká. Když sejmeme. Ty vole, ne! Ale teď už mě ta hra šikanuje. Hele, to je ono, to je ten run, který hledáme. Ale tohle je nejhorší, to mi vždycky sebere téměř všechno zdraví. Či tady se dá projet? Jezdí kolem dokola, nebo jezdí sem tam? Dělej, neplas se, ty vole, sem pojď. Ha,
Základna. To je zajímavé. Na podzemní protileteckou obranu můžu dát se čtyřku, ale na zetí dát nemůžu. Plamenomečíci. What? No problem. Takže třeba možná postačí sem se dostat, co já vím. Uvidíme, vyzkoušíme. Jo, aha, tam je ta protiletecká obrana, fuck. Sem se mi fakt nechce, protože tady... fuck. Ne. John Rambo. Fuck. Tank je i na Ramba moc. Yikes. Banzai! Banzai, říkám. Fuck. What? Yes. I'm on it. You got a present for you. You got it. Mission accomplished.